Hezký den, vážení přátelé. Zablokování jako překážka ke štěstí. Přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Dnes se budeme bavit o zablokování. Zablokování v jakékoliv podobě vám brání prožívat štěstí. Často se setkáváme s lidmi, kteří jsou z nějakého úhlu pohledu zablokováni. Nemohou udělat něco, ač potom třeba ze srdce touží, na co mají plné právo. Prostě proto, že když se o to snaží, doslova zatuhnou nebo zamrznou, jsou neschopni udělat krok kupředu. Zablokování je doslova zátarasem na cestě k vašemu životnímu štěstí. A pokud je takových bloků či zátarasů na vaší cestě několik, je na čase se jich zbavit a začít prožívat život bez omezení a hranic. Odhalte i vy způsob, jak se zbavit svého zablokování. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.